Všichni máme tu nový video a dneska je tady zase se mnou Saťa. A my jsme si právě dneska připravili video Zkus se nesmát. Try not to laugh. Takže jdeme na to. To se nám povedlo. Jo, no. Takže, počkej, jak se to počkej, ale musíme vymyslet to. Try not to laugh challenge. To se sněhožte. Myslím, že my dvě zrovna budeme ty. My tady vidíme jenom ty, jak se tomu říká, miniatury. Jo, ale já si myslím, že my dvě zrovna budeme ty, který se budou smát prostě pořád. Tak tohle? Tak jo, tak počkej. Tak ne. Já mám, že mě 16. Tak to druhý. Ty vám, ano, to je jako by ono. Už to bylo, už to bylo. Tak jdeme, jo. Počkej, počítá se jenom, když to je slyšet. Co? Ten smuch. Já jsem to čekala. Ježiši. Jaká to, ale jako pepil ty lidi. Ne, to je strašný. On se smál už dřív, než to udělal. To bylo na to, ne? A jak chci s dětma? Tak tam dáme s dětmi. Pauza. Koupili jsme si s Kerry v Bangkoku tady ty tyčinky a jsou strašně dobrý. Jo. Výborný. To první. Tak jo, tak jdeme. A fakt se nesmát, jo? To spadne na něj, ne? Ježiš, ježiš, tím nosem! Tím nosem jak prasátko! Ježiš! Jo, to jsem viděla! Yeah. Tak dělá si jen srandu. Až se nám to nejde. Say something I'm giving up. Má životní trauma. Got that one on video. To fakt nejde vydržet, fakt ne. Tady to? Jo. A teď fakt zkusíme vydržet tak se nesma. Tak jo. Teď fakt, na potřetí. To jsem já. A teď fakt zkusíme vydržet tak se nesma. Tak jo. No. A on tam hodil telefon. To jo. To jsem já na atrakcích toho. Jo, no. Radši nic nevykáš. Jenom. A to zase
dělat taky. Can you do it? Jo, no. Já bych šla někam na pár. No, no. To jsme my dvě, my jsme se učili zem tane. Jo. No tak to ne. Takhle, my jsme se předtím dívali na videa Andy a my jsme se tak smáli, že jo, teď už jsme trošku asi vyčerpaný. Jako Andy. Tak si tam dáme moje video. Jo, no. Jo? Jo, tak jo. To bylo super. No. Tak to není try not to one. Tam si ho přejmenovat. To je rozkomení. No. Tady úplně čekáš nějaký fail. Jo, no. Ale ne, povedlo se jí to. No, protože mě to bolelo, když jsem dopadl. No, tady taky čekáš fail. Ten fakt blázen. To měla být herečka. Co jo, to seš? Nevykovat. To je fakt moje. Není normální. A teďka koukuj. Realita. Co to jede? S tím říckem. Jsem se flákla, tady jsem se flákla, že jo, koukej. Koukej, se fláknu. Ale tohle, jakože, co to bylo? Hands up. Ano, co se asi tak stane? Jo, tohle je to nejlepší video. Takový střih. Konec. Ano. Takže jdeme na to. No, počkej. Co se tohle stane? A to bylo. To bylo nejlepší ten milionář, my jsme se jo, tak smáli, na ječera si 3 hodiny. Co bylo tady? Ne, nic, nic, já jsem přemešla. Jdeme dělat, co máme říct. Ale pamatuješ si to, ne? Ale to musíte. Ahoj. Tak ahoj. Jo, no. To bylo takový narychle. Co budeme dělat, že jo? A já na tebe koukám a dělám. A koukej, a ty. A já. A ty. A já. No to není nic. Jo. Tak jsme se zvládli. To teď se to celý vylej. Jo. Celý. Kde tady bydlí? To jsem nečekala. To ne, no. Jaký je to akce? A teď ta bylo včera. To bylo dneska. Dneska. No jo. Super. To jsme měli dobrý video. To jo, no. Tohle to je hodně dokonalý. Just ain't helping at all. Cause he can't seem to keep himself out of trouble. So he goes out and he makes his money the best way. Kdo jste neviděl kurýra, tak odkaz má v popisku. Hele, teď. Don't go. Aha, bohužel. To tam není, jo. Ano. My jsme se sami chtěli udělat úplně jiný video, ale... Ale kdybyste ho chtěli příště nějakou sketch, že jo? Ano. A už máme pár nápadů. Tak napište do komentářů. A bude to
ještě lepší než to naše první video. Tak, tohle je taková sehraný. Jo, no, tohle je taková oddychovka, jo, ale příště čekejte něco skvělého. Ale musíte nám dát like. Ale minule my jsme to prostě točili celý den. Ale bylo to skvělé, to hrozně bavilo. Mě to hrozně bavilo, ale jo, a jestli chcete i nepovedené záběry i příště, tak to tam taky napište. Bloopers. Jo, prdnic. Tak to už je z dnešního videa všechno. Doufám, že vás bavilo stejně jako nás. Jestli vás bavilo, dejte like. Savči Instagram máte zase v popisku videa. A my se vidíme příště a ahoj. No čas. Čas. Ještě jsou no čas. Jo. Že jo. Je tam seriál. No tak to je věc názoru se. Už ne. Andy. Já to nechci být sama. Zbytečně natáčíš, Andy, zbytečně. Natáčíš to? Ty to natáčíš? Ty to fakt natáčíš? Jo. Já ti nevím, viděla, co jsem tady celou dobu říkala. Ahoj všichni, máme tu nový video a v dnešním videu je tady zase se mnou. A Savčou. Bylo to divný. Jsi řekla, dneska je tady se mnou a Savčou. Já myslela, že říkáš, že bude se mnou. Počkej, jak dáš vysoko nohu? Ty vole, ty to umíš, veď? Počkej, možná druhá bude líp. Já se zabiju, já to neumím, že jo? Tohle si tam dej tu poslední. Já to vybrám fakt. Tohle je hezká, je hezká. Tak ahoj. Ahoj. Dřív mám ale takhle, ne? Já. No. Takhle? Hele, tak jdeme.